Čínská telekomunikační společnost Huawei se ocitla na americké černé listině. S makléřem Patria Financi Jakubem Brucknerem si dnes povíme, co toto rozhodnutí znamená pro samotnou čínskou firmu, ale také, jak se odrazilo na akcích ve světě. Ahoj Kubo. Ahoj Janí. Úvodem, proč toto rozhodnutí Bílého domu stojí za pozornost? Tak děkuji za slovo. Pro čínskou Huawei samozřejmě je tohoto rozhodnutí Bílého domu na černou listinu poměrně negativní záležitostí, jelikož ji zabraňuje vlastně v nákupu amerických technologií, které nezbytně potřebuje vlastně ke své výrobě a podpoře produktů ve svém portfoliu. Negativně se to ale promítlo i na akcích jejich amerických dodavatelů, můžu zmínit v rámci polovodičového sektoru společnosti jako Qualcomm, Broadcom nebo Skyworks, které na toto reagovaly velice negativně. Samozřejmě ten vývoj postupuje, jedná se o oblíbenou politiku Donalda Trumpa, kdy stupňuje a následně polevuje napětí, což mu dává jakýsi prostor v jeho manévrování. Možná, že to funguje v biznisu, uvidíme, jak to bude fungovat v politice a v této roztržce mezi Čínou a USA. K tomu bych tedy podotkla, my toto video natáčíme před dnešním začátkem obchodování na Wall Street a futures mířily nahoru, zatímco poté, co Spojené státy rozhodnutí oznámily minulý týden, tak americké akcie zamířily dolů. Takže to by mohla být jedna z reakcí. Přesně tak. Ty jsi zmínil akcie některých společností, pojďme se podívat na telekomunikační sektor obecně, jak se to promítlo na něm a případně které tituly bys vypíchl jako zajímavé. Jasně. Zákaz pro Huawei znamená zase příležitost pro firmy působící jak v USA, tak v západní Evropě, kde vzniká prostor pro zase jejich navýšení tržního podílu právě na úkor Huawei. Mluví se tady o vlastně výstavbě nové sítích nové generace, takzvaných 5G sítí, kde na tomto rozhodnutí může profitovat třeba americký Verizon, anebo v Evropě společnost Nokia nebo Ericsson, které jsou vlastně jediné, které to dokážou v tuhle tu chvíli. Když se podíváme přímo teda konkrétně třeba na akcie Nokia, kterou bych tady mohl vypíchnout, tak uvidíme od tohoto rozhodnutí zhruba 10% nárůst. Spojil bych to vlastně přímo s tímto rozhodnutím a myslím si, že i z hlediska toho, když se podíváte na ten graf, je vidět, že se teďka odráží od nějakého minima a akce vyplácí solidní dividendu, takže myslím si, že bych investorům mohl teďka s klidem doporučit této příležitosti právě na Nokia využít. A když se podíváme na ten telekomunikační sektor obecně, ty ho máš relativně v oblibě. Mohl by zmínit důvody, proč to tak je, podle tebe tedy? No, jak jsem říkal, to, že se Huawei nebude moc podílet pravděpodobně na těch zakázkách jak v Americe, tak pravděpodobně i v Evropě, protože už zní hlasy třeba z Francie, že Huawei může představovat bezpečnostní hrozbu, tak tyto telekomunikační společnosti na tom můžou profitovat. Tak jo. Ještě bych chtěla upozornit, a vím, že jsi to také zmiňoval před natáčením, je to společnost Cisco a vývoj jejich akcí. Proč zrovna tato společnost, proč jsi si ji vybral a proč bys na ní rád naše diváky upozornil? Jasně, na Cisco jsem možná trošičku zapomněl. Je to taky z důvodu toho, že Cisco je jeden z největších výrobců telekomunikačního vybavení a Huawei byl až do této chvíle, nebo stále je, ale pravděpodobně do budoucna nebude, jedním z velkých dodavatelů tohoto zařízení. No a zase jeho zákaz tvoří pro Cisco velkou příležitost v podobě nárůstu tržního podílu. Firma představila minulý týden výborné výsledky a zároveň potvrdila i velice zajímavý výhled právě na úkor jeho čínských soupeřů. Jakube, díky za tvoje názory. Událost kolem Huawei se nadále ví a my budeme samozřejmě dále sledovat. Díky za pozornost a příště zase na viděnou.